Ahoj, já jsem Ondřej Honzák z firmy ScooterTuning.cz a dneska tady bych chtěl na svojí Vespě upravit tady tu celou přední část, tady vlastně celou vidlici a brzdy. To znamená, mám tady přední tlumič Bitubo, ten mám tady. Mám tady vlastně kotouč odsypu, který pro ně dělá Galfr, takže to je super kvalitní kotouč španělský. No a mám tady brzdič Brembo, každý zná, prostě super kvalitní závodní brzdič. No a k tomu mám teda i takový mezikus, aby se tam ten radiální brzdič dal namontovat. Dělám to poprvé, je to vlastně Vespa 23 dál, která má úplně novej tady ten styl té přední vidlice. Je tady vlastně přidaný takový, ještě takový zesilovací ramínko. Ten tlumič vlastně ještě na takovým jako kivným vložisku uloženým futru. Je to trošku blíž, bych řekl, automobilovýmu zavěšení, než klasická Vespa, co měla doteď. A budu to poprvé rozebírat, tak jsem zvědavý, jak to půjde. A jestli vlastně vůbec tady ta kombinace těch věcí, kotouč, brzdič, tlumič, jestli to vlastně všechno půjde dohromady. Takže možná se může stát, že nepůjde, tak to se dozvíme během videa. Takže se do toho hnedka pustíme. Takže se na jednotlivý díly se teda podíváme ještě, než to tam začneme dát, abyste viděli detail. Tohle je vlastně ten mezikus, aby se dalo namontovat ten radiální Brembo brzdič. Jak vidíte, je to vlastně úplně, to vypadá jinak než doteďka Vespa nebo jakýkoliv Piaggio s tím letmo uloženým předním kolem, jak to vypadalo, je to úplně jiný. Jo, takže o 23 dál to je prostě úplně jiný. Takže díly nejsou mezi sebou měnitelný. Tadyhle máme brzdič. Je to, myslím si, že typ M4. Z jednoho bloku vyfrézovaný originál. Myslím si, že to bude brzdit jak blázen. Myslím si, že to bude fakt dobrý. Takhle to tam pak bude. No a hlavně doufám, že prostě to bude nějak hrát dohromady s kotoučem a zároveň i s kolem. Jo, nerad bych zjistil, že se to tam prostě nevejde jako kvůli kolu. No, ale měli uvedený to, že by to mělo pasovat. No, tak snad jo. No a k tomu teda máme tadyhle ten kotouč. Plovoucí Galfr. S tím mám taky super zkušenosti, ten jsem měl už prakticky na všech závodních skútrech, jsem měl tenhle ten Galfr a ten funguje fakt výborně. No a pak tady máme tlumič přední. Ten je vlastně taky úplně jiný než na všechny Vespy do roku 23, protože tady je jiný tohleto uchycení, jiná tady ta rozteč. Jinak tento vrchní uchycení by asi souhlasilo, ale to spodní, tady ta rozteč je jiná, takže nejsou mezi sebou měnitelný. Tady vlastně s nádobkou, nastavitelný, tvrdost. Tadyhle vlastně tuhostý pružiny nastavitelná. Se na to těším. Takže jdeme rozebrat to, co tam je teď a postupně to tam začneme randavat. Takže začneme tím, že sundáme přední kolo a musíme si hlavně motorku podepřít, protože jakmile bude přední kolo pryč, tak bude nám tady stát na stojánku. Takže jdeme sundat přední kolo a dál uvidíme, jak to půjde. Takže jdu na to. Tak krok číslo jedna, celý to rozebrat, máme za sebou. Bylo to celkem
fuška, protože je tam všude hrozně moc Loctiteu, všechny ty šrouby jsou šíleně zalepený, takže jsem to musel i horkou zduškou ohřejvat, aby to šlo povolit, abych prostě tu hlavičku nežvejknul. Ale pak už to relativně to šlo, až tady na tuhle ségrovku, ke který se vůbec nedal dostat, že jsem teda musel zničit a vyndat tady ten, tady to gufero, který to kryje. To je tady tohleto, že tady tou dírou se prostě k té ségrovce vůbec nešlo dostat, no, tak to jsem zničil, ale tak to je za pár korun, kdyby šlo o to, to zase dát zpátky, ale jelikož na tom novém mezikuse to gufero je nový, tak mi je to vlastně jedno. Takže tohle je vlastně tady ten držák brzdiče originál. Jak vidíte, je úplně jiný než na všech Vespách starších. To tady prostě jiný. Tady tohle je to ramínko, který tak nějak převádí tu sílu z té přední vidlice při brždění a při nějakých nerovnostech víc se to tam prostě rozloží ta síla. Nejde to všechno jenom přes ten tlumič. A ten tlumič je vlastně taky uložený na tomhle tom kivném ramínku. Takže teďka si připravím ty nový díly a začnu je tam dávat a uvidíme, jak to všechno spolu bude hrát. Tak teď se nacházíme právě při výměně kotouče a vlastně při tom, když jsem přiložil tenhle ten nový kotouč s tímhle s tím plovoucím designem, tak jsem zjistil, že vlastně to tady ty nýty, ty, co tam dělají ten plovoucí efekt toho kotouče, nám tady vaděj, kolidujou vlastně s tím tělem toho unašeče toho kotouče, jelikož tady to je vlastně taky úplně nový. Na tomhle skútru, tak tady s tím asi inženýři nepočítali, protože tenhle ten kotouč je stejný jako na starší modely GTS. Tak s tím asi nepočítali, že tady je trošku jiný tvar, nicméně lehký prostě ubroušení toho materiálu, milimetr, dva, pomohlo a krásně to tam pasuje i tak. Takže tady, když budete chtít montovat tenhle kotouč, tak počítejte s tím, že budete muset trošku upravit tady tělo tohohle z toho unašeče kotouče. Nechal jsem tam nějakých půl milimetru, milimetr vůli, aby se to tam prostě s tím nekolidovalo a myslím si, že to bude úplně v pohodě. Takže my se pomalu blížíme do finále montáže kotouče, brzdiče a předního tlumiče. No a bohužel jsme teda narazili na problém, že s originálním kolem je to tam fakt hrozně natěsno mezi brzdičem a kolem. Takže jsem to vyhodnotil tak, že to tam radši dávat nebudu. Samozřejmě bylo by to asi řešitelné, kdyby se lehce prostě ubralo z toho brzdiče, protože materiálu je tam určitě dost. Ale to jsem dělat nechtěl, tak místo toho jsem tady vytáhnul z regálu 13-palcový kolo na Vespu, který jsem tady měl stejně připravený, že ho tam chci montovat. A s tímhle tím kolem už to funguje úplně krásně. Takže to doladíme s tímhle s tím kolem jiným a budeme mít za chvilku hotovo.
No a máme hotovo, teda máme hotovo tak z 90%, jelikož jsem narazil ještě na další takový detail, ze kterým jsem úplně nepočítal. A to je vlastně to, že tenhle ten Brembo brzdič nemá odvzdušňovací šroub. To znamená, že se musí použít dutej šroub, který má v sobě zároveň odvzdušňovací šroub. A ten já tady zrovna teďka nemám na skladě, takže jsem to nemohl dokončit. Takže teda takhle, nemohl jsem dát kapalinu a odvzdušnit. Jinak funkčně namontovaný, to tam všechno je tak, jak má být, tak, jak to bude. Všechno pasuje v pohodě, až na pár úskalí, který si ještě řekneme. Takže vlastně teďka pro nějakou demonstraci a zkoušky toho, jestli to tam všechno pasuje, jsem použil originální šroub, který samozřejmě nemá v hlavičce ozdušňovací šroub, je to klasický prostě dutej šroub. No a teďka teda k pár těm úskalím, na který jsem přišel během montáže. Číslo jedna je teda, že vlastně kotouč, ten je shodnej rozměrově, dírově, roztečově se staršíma modelama GTS, nicméně ten prostřední kroužek je vyšší zhruba o 2,5 mm, což nám dělalo problém tady vlastně u senzoru ABS, takže tady vlastně pod tenhle ten senzor se musel si udělat na 3D tiskárně prostě malou 2,5 mm podložku, aby se oddálil ten senzor od tady toho ABSového kolečka. S kotoučem teda se pojila ještě jedna úprava, kterou jste viděli na videu, kde se musel lehce ubrousit ten unášeč toho kotouče, aby se tam vešel. Ale to bylo daný tím, že je to tady tenhle ten plovoucí design a jsou tady ty nýty velký a prostě byly v jiný pozici, než ten originál kotouč je, takže tam se to muselo poupravit. Takže to byla druhá věc a třetí věc teda je, že je potřeba si pořídit k montáži i ten dutej šroub s odvzdušňovákem, aby člověk mohl nalejt kapalinu a odvzdušnit. Takže to asi bude tady pro naše video o montáži vše. Určitě se k tomuhle tomu vrátíme ještě v nějakém dalším videu, kde zhodnotím, jak to vlastně brzdí, jak to péruje a vůbec jak to šlo ozdušnit a jaká byla prostě ta finální zprovoznění. Ale pro dnešek si myslím, že je to vše. No a ještě pozor, ještě jsem vlastně řekl jednu věc zásadní a to je to, že jsme museli použít 13-palcový kolo, aby jsme to tam dostali, jo? Protože tady to bylo až moc natěsno. Tady prostě tam by se neprostrčil papír, tam to dřelo okolo. Takže 13-palcový kolo taky nutnost při této úpravě. Mně se to teda hrozně líbí, jsem i hrozně zvědavý, jak to bude brzdit, fungovat. Myslím si, že to bude fakt dobrý. Takže se na to hrozně moc těším, až se na tom svezu. Takže šroubek tady dutej s odvzdušňovákem integrovaným nám dorazil. Dali jsme ho tam, nový podložky těsnící, nalili brzdovku, odvzdušnili, všechno šlo hladce, brzda tvrdá, funguje. Takže se těším, až to budu moct pořádně projet poprvé venku, až se udělá hezčí počasí a vyzkoušet, jak to bude brzdit. Mělo by to být fakt super. A s tím bych asi pro dnešek skončil. Díky za sledování, mějte se, čau.